průběhu celého dne přidáváme politické reakce. Zajímáme se i o reakce europoslanců, protože jak už mnohokrát zaznělo, budou to dopady nejen na Česko, budou to dopady na celou Evropu. Tuhle chvíli je s námi ve spojení Ivan David, SPD, europoslanec a člen předsednictva tohoto hnutí. Zdravím vás, přeju pěkný den. Pěkný den z Bruselu. Pokud se nepletu, Donald Trump byl váš favorit, když jste byl tázán na to, koho byste z těch dvou kandidátů zvolil. Máte radost, co očekáváte od toho zvolení? Já bych hovořil o mírném optimismu. Já jsem pokládal možné zvolení Trumpa za daleko příznivější výsledek amerických voleb i ve vztahu k podmínkám v zemích Evropské unie, než by bylo zvolení Kamaly Harris. Asi tak bych to vyjádřil. A můžete vysvětlit proč? Já se domnívám, že je tady větší šance na racionální přístup. Nejedná se jenom o konflikt v východní Evropě, ale jde o to, že Spojené státy se budou věnovat svým vlastním záležitostem, jak neustále zdůraznil Donald Trump. A také Petr Fiala řekl, že se bude muset Evropská unie daleko více starat sama o sebe. Já jsem přesvědčen, že by to opravdu prospělo, ale současně hovořil o tom, teď mluvím o Petru Fialovi, že je potřeba, abychom posílili svoji konkurenceschopnost. To, co tady pozoruji při takzvaném grilování jednotlivých komisařů, nasvědčuje tomu, že se zdaleka nepřibližujeme této snaze o zlepšení konkurenceschopnosti, spíše naopak, protože se trvá na všech chybných řešeních a v tom nám Spojené státy určitě nepomohou a také netlačí na to v současné době, abychom se chovali iracionálně. Jinak pochopitelně pro Spojené státy je výhodná roztržka s Ruskem, která vedla k přerušení dodávek nebo omezení dodávek energetických surovin a pro Spojené státy to znamená příležitost dodávat svoje drahé energetické suroviny do Evropy a nejen to, tedy dodávat zbraně a tak dále. Takže já jsem přesvědčen o tom, že bychom se jako země Evropské unie měli daleko víc starat o svoje vlastní zájmy. Dobře, a s tím souvisí další otázka, jaká forma by to měla být, jakou formou by podle vás evropské země měly teď i třeba s odkazem na vítězství Donalda Trumpa a na předpokládanou větší izolovanost Spojených států, jak by se měly tedy evropské státy víc starat o svoji například bezpečnost? No, já si myslím, že když se hovoří o bezpečnosti, tak bychom měli mít na mysli skutečnou bezpečnost a nikoliv to, jak to v současné době vypadá, to znamená rozšiřování konfliktu na Ukrajině, přilévání oleje do ohně, to rozhodně naší bezpečnosti nepřispívá. Všechno vychází z mylného předpokladu, že v zájmu Ruské federace vést nějaké války ve východní Evropě je to nesmysl, je to zcela proti jejich zájmům, nemají takový motiv. Ale je tady snaha prostě po té, co na Ukrajině docházejí Ukrajinci již tedy rukama a oni jsou obětí, se vede válka s Ruskem, tak nahrazovat tyto oběti jaksi dodáváním dalších sil ze zemí Evropské unie, protože půjde, jak se říká, vojenskou terminologií o takzvanou živou sílu. Takže já se obávám, že tady hrozba dodávání živé síly ze zemí Evropské unie, to je, myslím, moje největší obava. A potom, pokud se ten konflikt bude dál rozšiřovat, no tak to asi tomu nevyhneme jako země střední a východní Evropy. A myslím, že bychom se měli starat o to, abychom se nestali jaksi obětí těchto akcí. Musím vám poděkovat. To byl Ivan David, europoslanec za SPD a člen předsednictva hnutí.